Jenom jedna píseň, poslední. Jedna píseň, poslední píseň Panenky ze Šustí pro všechny hnusné holky. Co si budem povídat? A pusu na dobrou noc, na rytíře s dlouhým kopím, těšila se moc. Říkala panenka ze Šustí, o čem se jí stává, kruzané navždy tajemstvím, o čem sní, co má ráda. A snila o svém princi, hledala všude štěstí, v Praze, v Plzni, v Týnci. Dávala panenkám ze Šustí různá divná jména, třeba Zdeněk, Petr a co já vím, možná taky Véna. Házela panenky ze Šustí z mostu do Vltavy, že to nepustí, a pak jí toho zbavil. Mnívčí se končí pro vadeční děj, ale mnívčí se nejdeš tak moc děj. Vše asi vážení přátelé, děkujeme za pozornost. Moc krát, to bylo vše, jsme si pletu. Vám se to řekne. Co? Máte to za tři. Teď nebude čas. Ticho! Ticho! Ale co to je? Merda 12. Ještě jednou děkujeme za pozornost, mějte se krásně a zbytek odpoledne přejeme krásné a krásnější a pak se tam ujíme dáme pod stromem. A tam má zase nahoře, má asi nějaký štělý. Tam má asi zase nahoře. Takže já bych poděkoval kapele Cukletu. Děkujeme, chlapci. Bylo to výborné, výživné a poučné. A nyní následuje kapela Cirkus Problém. Takže chviličku, jen co se připravěj. A pojede další muzika. Hezky se bavte. No. Tam je v konopiště.